závody na skar. Vlajkonož. Viděli jsme nebývalý obtížný závod tady na závodišti u Velké řeky. Pomalu se blížíme do posledního kola a v čele závodu je tým Rexpo. Poté, co ostatní tři piloti Fastexu vypadli, je letec Sharp poslední naděje týmu. Cesty, šroťák, tohle pro tým vyhraju. Nightflieger v dnešní den vyhrává Rexcore. A z tebe já šrot udělám. Jen přes moji mrtvolu, šroťa. Vypadá to, že zařadím do sbírky vítězství. Hej! Promiň, sběrateli, tenhle závod vyhraje tým Fastex. Letec projíždící a první! Byli jsme dnes svědky velkého vítězství závodníka Fastexu, letce Steve'a Sharpa. Dnešní výhrou se tento tajemný bývalý stíhač stává favoritem na celkové vítězství v kategorii... Tajemný. To znamená, že neumíš dávat rozhovory, kompadre. Musíš se naučit jednat jako šampion. Kdyby se závodilo řečmi, Carlosi, měl bys vítězství v kapse. Ty ho můžeš naučit, jak se šampion chová. A já vám oběma předvedu, jak šampion závodí. Na nejvíc se budeš dívat, jak já poskytuju šampionské rozhovory. Tebe uvidím tak maximálně ve zpětném zrcátku. Zkušební laboratoř Pine Ridge. Rudý poplach, uzavřete základnu. Nikdo nesmí opustit základnu. Útočí na nás něco jako uspávací plyn. To už zase zastavujeme. Tady mají nejlepší rychlé občerstvení v Americe. Hej, doku, máme vzít benzín? Snad. Máme naváděcí komponent, ale poldové jsou nám v patách. Schovej naváděcí komponent někam do bezpečí, vyzvednu ho později. Opravdu si nedáš k hamburgeru ještě masový koláč? Radši se vrátím do přepravníku, dokud ještě můžu chodit. Hej, nechceš ani smaženou cibulku? Fastex to proveze přes poldy za nás. Poslyšte, nevíte, co se děje? Slyšel jsem, že se někdo vloupal do nějaké vojenské laboratoře. Díky.
Velká vojenská laboratoř. Možná bude něco v rádiu. Hej, to je moje dodávka! Schoval jsem naváděcí komponent. Je v závodním voze týmu Fastex. Žluto-modrém. Jaké má číslo? Příští závod se pojede venku na dálnici, kterou staví od motorového města k pobřeží. Jmenuje se Transamerická dálnice a závod se koná u příležitosti jejího otevření. NASCAR rozhodl, že jeden z našich pilotů bude mít tu čest stát se vlajkonošem závodu. Rozhodl jsem se, že bude nejlepší, když pojede v transamerickém zbarvení ten, kdo zvítězí v předchozím závodě. Gratuluji, Letče. Ten závod bych vyhrál já, kdybych neuvařil motor. A co já? V červeno-modro-bíle vypadám uchvatně. No jo, vypadám uchvatně v čemkoliv. Už jsem se definitivně rozhodl. Duck už začal natírat letcův vůz. Hej, viděl jsi včera zprávy, Ducku? Do vojenské laboratoře se vloupali špioni a ukradli raketový naváděcí systém. Jeli jsme okolo na závody. Viděl jsi někoho, kdo vypadal jako špion? Říkal jsi něco o Bujonu? Musíme to přerušit. Musel jsem něco sníst. Tady máme sídlo týmu Fastex. Naváděcí komponent je ukrytý v jejich závodním voze. Žluto-modré. Začněte schůzku beze mě. Musím si vzít ještě ze skřínky něco na žaludek. Jak můžeš mít celý den žaludeční problémy, Ducku? Dobré jídlo tě hned tak neopustí. Žluto-modrý. Není tu žádné žluto-modré auto. Musím prohlédnout všechny. To nechápu. Celý život pracuju s auty. Už bych měl být na trochu masnoty zvyklý, ne? Bezpečné před dětmi. Minule mi to musel otevřít Miles. To je poplach. V garáži. Musíme ten komponent vyzvednout po závodě. NASCAR po závodě prohlíží vítězné auto a i některá další, co závod dokončí. Co když ten komponent najdou? Tak se musíme postarat, aby žádné auto Fastexu závod nedokončilo. Jsi v pořádku, Ducku? Fuj. Není nad pořádné zdřímnutí. Nemáte někdo hlad?
$20,000 na Rexcore. Na vítězství, samozřejmě. Přízraku, Heinzi, dal byste mi autogram? Jasně, za $5 u stánku suvenýru Rexnu. Hej, policie! Vidíš, co se stane, když někomu nedáš autogram. Dnes panuje na závodišti u Velké řeky slavnostní atmosféra. Závod na transamerické dálnici slavnostně otevře tuto novou dopravní tepnu. Z první pozice odstartuje Steve Shark, letec ve speciálním transamerickém zbarvení. Přizraku, dnes sešrotujeme Fastex, ja? Přizraku, jsi tam? Ja? Barva bude na mém autě výjímat. Pochopíš mě? Nech toho, šroťáku! Snažte se držet prvního vozu. Vy jste tu nový, že ano? Co se stalo s obvyklou posádkou? Něco je zdrželo. Dnes vidíme opravdový styl kategorie Unlimited. Hej! Kde pak, chlapečku, mě tak snadno nedostaneš? To je granát! Proč by ten hak Přízrak podváděl tak otevřeně? Jako by v tom autě seděl někdo jiný. Žlutá a modrá. Chceme auto v Lajkonoše. Připravte pás. Vypadá to, že je na trase nějaká překážka. A už se k ní blíží první vůz, je to vlajkonož Steve Sharp, letec. Zátaras! Pozor, startujeme! Tento závod je skutečně plný překvapení.
Dobrý nápad. Přiblížíme se pro lepší záběr. To je čočka. Všem pilotům, na podjezdu je trať zablokovaná dvěma buldozery. Opakuji, trať je zatarasená. Tak tomu budu věřit, leče nějaké pohádce. Zátaras! Zastavte vlajkonoše! Nejlepší obrana je útok. Tomáš. Přízraku, co se děje? Ty nejsi přízrak. Máte u sebe něco, co patří mně. Letče, co se tam děje? Carlos Rey projíždí. Teď mám možnost. Půjčka za oplátku, hombre. Já to tušil, ty nejsi přízrak. S čím se to pokoušíš utéct, amigo? Co se tu děje, Carlosi? Není ti nic? Ještě se držím. Ten chlap v přízrakově autě. Myslím, že je to ten samý, co se nám vloupal do garáže. Dostaň nás odsud! Tentokrát už neunikne. Šlápni na to. Mizíme rychle. Hej, hej, neutíkej. Co to vůbec je? Majetek Spojených států? Hele, možná dostaneme odměnu. Pokračujte v závodě. Převezměte vlajku. Bude v pořádku, ale není schopný dokončit závod. Jeho auto ještě závod dokončit může. Když ho jeden z nás převezme jako náhradní, body získá ten, kdo závod začal. Chceš pomoct letcovi vyhrát mistrovství? On by to pro nás udělal. Zůstanu s letcem, ty se dej na cestu. Neboj.
Rychlík vlajku doveze za tebe. Project X vyrobila DV agentura v roce 2004. Fox Kids.